Dobrý den, dámy a pánové. Ve svých firmách jsem tak trošku zobání zaměstnanců skrytě toleroval. Říkal jsem si, že zobat se může, žrát se nesmí a mlaskat je přísně zakázáno. To drobné zobání je o tom, že administrativa je mnohdy dražší, která by sledovala, zdali si někdo něco někde neuzob, než samotná škoda, kterou ten člověk způsobil firmě. Kdysi jsem zaměstnával několik projektových manažerů na větším projektu, které se realizovaly v rámci celé České republiky, takže v souběhu jsem měl otevřeny 4 pobočky v různých částech republiky a tam ti lidé působili. Bydleli, žili, pracovali, měli k dispozici auta, telefony, vše, co projektový manažer má mít. A celá věc se rozjela, fungovalo to, sledoval jsem náklady, výnosy, zapadalo to do sebe, mělo to svoji přidanou hodnotu, velmi zajímavou. A po nějakém čase se náklady začaly zvyšovat. Začaly se zvyšovat náklady na tankování, náklady na pneumatiky, a podobné věci, hlavně spojené s autem. Stávalo se i to, že vlastně lidé si přejížděli z místa na místo bezdůvodně. Respektive pokusili se mě zdůvodnit to, proč jeli z Českých Budějovic do Ostravy pro nějaké zařízení, protože oni ho neměli a byli jenom v Ostravě. Místo toho, aby koupili druhý den, sice ve specializované prodejně, ale tu drobnost, která stála do 1000 korun, tak raději přejeli celou republiku. Až později jsem se dozvěděl proč. Protože v Ostravě jeden z nich slavil narozeniny a bylo potřeba, aby se tam všichni sjeli. A bylo to potřeba udělat tak, abych o tom nevěděl. Začaly růst náklady. Makroměřítko, nic složitýho, najednou začaly růst náklady. Napřed jsem se vyptával, vždycky to bylo pokryto nějakou historkou podobného typu. Tak jsem do všech aut nainstaloval GPSku se sledováním jízdních režimů, což dneska je věc téměř samozřejmá, ale uvědomme si, že je to zhruba před 22 lety. Tenkrát těch systémů bylo málo, ne všechny mě vyhovovali a fungovali. Tady tohle to měřilo nejenom spotřebu těch vozů, ale měřilo i jízdní styl a podobné věci. Ale to, bylo to poměrně detailní zařízení, nebylo levný. Co se stalo? Jakmile se to tam nainstalovalo, ten systém obsahoval samozřejmě i Dallas chip, to znamená, že ti lidé měli každý svůj osobní chip, museli se odpípnout, opakují známé, jo, tím pádem se přihlásili do toho auta a tak dále, takže bylo identifikováno, kdo s tím vozem jel. A bylo to, na tu dobu to bylo sofistikované zařízení. Najednou klesla spotřeba, nebo spotřeba finančně, klesly náklady na PHM o 30 000 korun za měsíc. O 30 000. Jenom instalací tohoto zařízení. A to neprobíhaly žádné kontroly, že bych nad tím seděl a dumal, proč jako takhle jezdí nebo ne. Ale jenom ten první měsíc. No, to se říká fajn, výborně, můžu si to odškrtnout, mám hotovo. Jo, tady jsem našel tu díru, kde si hoši dělají svoje. Ale zase najednou ty náklady pomalu začaly růst. A ubývalo soukromých cest. Takže proto jsem tu kontrolu zpřísnil a byl jsem před rozhodnutím v podstatě najmout si někoho, kdo bude sledovat ten počet aut, x aut a prověřovat každou druhou, třetí, pátou, desátou jízdu, anebo ne. Nenajal jsem si na to nikoho, dělal jsem si to z části sám, střílel jsem naslepo, ale věděli, že ten systém kontroly už nad nimi je. Perličkou celého tohohle toho bylo ku příkladu to, že jsem pravidelně pro celou firmu pořádal poměrně opulentní vánoční večírky
A jeden ze zaměstnanců, který neměl k dispozici firemní auto, přijel autem soukromým. A za nějaký čas přišla účetní za mnou, žmoulala v ruce takový papír, měla nesmělý výraz. Se slovy šéfe, nevím, jestli vám to mám ukázat, protože vím, že vy všechno podepisujete, ale tohle nevím, jestli vám mám dát. Takže takhle, když začne, tak jako jaká je odpověď. Jo? Ne, nedávejte mi to, nezajímá mě to, blbost. No a ten člověk přinesl cesták. Takže on jel na firemní večírek, 20 kilometrů, neměl to daleko, kde měl zaplacený nocleh, jídlo, zábavu a přesto přeze všechno trpěl tou nadměrnou drzostí, že si to chtěl nechat proplatit. To byl ten zlom, kdy ty kontroly se staly přísnějšími, kdy jsem řešil i to, že jak je možný, že na pneumatikách najedou 15 000 kilometrů. Takže jsem si dal tu práci. U jedné pobočky, jak jsem tam byl, tak jsem vytáhl manometr, přeměřil tlaky v pneumatikách, zjistil jsem, že jezdí na jednu atmosféru, že jsou smetený venkovní obvody pneumatik. To byl návod pro to podívat se na rychlosti. A zjistil jsem, že tenkrát to byly pick-upy, mám pocit, Felicie, že naftová Felicie dokáže svištět po dálnici 160-170. Pro mě nevídaný. S tím jsem taky zjistil, že jako do ty nádrže, do Felicie, lze natankovat 80-90 litrů nafty. To bylo pro mě taky novinka, že by Škodovka montovala větší nádrže. No a už se to začalo řešit. To už bylo mlaskání, to už nebylo mlaskání, to už bylo přímo chlemtání z koryta. A takže jsem to patřičně finančně oceňoval. To znamená, že to, co bylo navíc, jsem jim strhával z platu a poměrně značně to finančně zasáhlo. Murphyho zákony fungují neúprosně. Jel jsem o člověku, o kterém jsem si myslel, že tak to nekoná a vždycky mu seděl stav nádrži, nebo vždycky náhodnou kontrolou mu seděl stav nádrži na těmi kilometry. A měl jsem zbran do Prahy, u Velké Víteše. Vidím na pumpě na levé straně v protisměru pick-up a venku kanistr. Tam se dá krásně otočit, že jo, vyjel jsem zpátky na dálnici, přijel jsem na pumpu, ten můj zaměstnanec zrovna platil firemní kartou, Murphyho zákony. Byla to jeho poslední jízda, auto jsem tam nechal odstavit, sebral klíče, sebral úplně všechno a to byla výstraha pro lidi, kteří si v té době vydělávali na tu dobu velké peníze, pracovali hodně, neupírám, ale tohle už je přes čáru. A nemyslím si, že by tenhle ten nešvar byl 100% vymýcen. Já si myslím, že každý ze zaměstnanců, pokud má jenom trošičku možnost, tak si někde přizobne. Je otázka toho poměru, co mě stojí, detailní kontrola toho, jestli si něco přizobne málo, anebo už mlaská. Je potřeba najít tu správnou hranici. Takže takhle jsem postupoval a takto postupuji i u svých klientů. To znamená, z těch makro ukazatelů se můžete dostat až tady k těmhle těm vstupům, které vstupují do toho, že ty výsledky, které ta firma vykazuje, nebo ten zaměstnanec vykazuje, jsou ovlivněny v 99% náklady, které tam být vůbec nemusí. Já vám děkuji za pozornost a přeji vám pěkný den.